Ahoj, já jsem Martin Ogol ze Skúčov.cz, dneska jsme tady u dalšího unboxing videa, dneska koukneme na Triad Infraction koloběžku. Myslím si, že to je super kolobrda, pro mě to bude poprvé, co ji budu rozbalovat. Jo, takže pojďme se jakoby podívat dovnitř do té kolobrdy a do té kamice. Koukám, tak k tomu dostanete takový docela hezký manuál. Ty, jak máte montovat koloběžku, jo, akorát, že my k tomu dáváme samozřejmě naše návody. Tak jo, koloběžku máme vlastně zabalenou takhle, myslím si, že to je docela dost jako dobrý, protože tady se nemá co jakoby nějak jako zničit, jedině možná od těch kartonů, tady koukám, že to je trošku špinavý ten grip tape, ale myslím si, že je to docela dobré. Tak jo, jdeme to rozkytovat. Koloběžku jsme vybalili, máme tady vlastně dvě části, jako vždycky, jo. Pojďme se podívat na řídítka. Tak jo, řídítka máme, tady tyhle ty krásný Triad hrudle, co je super, se mi líbí vlastně ty ouch gripy, jo, ty jsou jako takové měkučky, tlustý, jako myslím, že úplně jako senza. Jsou to klasický ocelové řídítka, takže jako tam není co prostě na tom úplně jako vytknul nebo prostě vychválit, mi se líbí jakoby ten znak, jestli to kouká, tady věci to vidíte. To ten znak je dokonalej. Jinak je tam dvojitá vlastně bobínka, takhle si to máme. Co je zajímavé, že oni má tady takovou drážku, jo. Na těch řídítek, když se kouknete, tak ta drážka je taky. Rozměry řídítek jsou následovní. No, vypadá to asi na nějaký 279 cm. Ne, já musím srandu, pojďme se kouknout. Je to od boka, takže jako spíš koukněte jakoby na web. Takže si myslím, že jsou nějakých 52 cm. 52 cm je výška těch řídítek a šířka je cca nějakých taky jakoby těch 51,5 je šířka jakoby těch řídítek. Je to asi koloběžka pro menší jezdce. Tak tohle máme jakoby k řídítku. Teďka jdeme mrknout na tady tuhletu lacinou, teda skvělou desku. Ne, to byl vtip samozřejmě. Tady máme tuhletu desku. Co mě asi nejvíc na ní jakoby baví, je brzda. Brzda je vlastně z plastu a je to takový mix v podstatě nepohyblivý brzdičky s vlastně normální jakoby brzdičkou. Můžete normálně jakoby, když to vidíte, tak vlastně to pruží. Vidíte to úplně na klid, ale tuhle tu část můžete úplně v pohodě jakoby vytáhnout. Co se mi taky líbí je to, že vlastně můžete nasadit v klidu větší jakoby větší kolečka, protože tu brzdu jenom posunete, jo, povolíte ty šrouby, tak tady máte dva rozměry. Kolečka jsou 110 mm veliký s hliníkovým středem, samozřejmě ta šířka vlastně toho středu těch koleček je 24 mm. Nevím, jestli jsou tam obvykle 9 ložiska, na to koukněte, když tak v parametrech. Co je docela super, že vám vlastně stačí, nebo když tady koukáte vlastně ty spacery, nebo ty zarážky, mají v sobě, nebo na té jedné straně má závit, takže když se kouknete dobře, tak tam vlastně nevidíte vůbec matku. Jo, stačí vám vlastně i buď šestka, jo, když tady takhle zkouknu, kouknete, tak tam stačí i buď šestka, můžete dotáhnout. Spodek desky vypadá v podstatě takto, má to zesílený ten krk, takže tady byste to neměli jak vlastně prasknout, jo, ten krk vypadá v podstatě takto. To je docela solidní krček, takzvaně. Jo, samozřejmě grip tape, klasika na pohodu. Co se týče vidlice, tak ta vidlice je jednodílná, hliníková pro asi 120 mm kolečka. Má to, myslím si, že IHC kompresní systém, samozřejmě integrovaný headset. Ten krk ještě jakoby je svařovaný, jo, tady je dvoudílnej. Jo, takže to máme asi tak všechno, co se týče té desky, ještě koukneme na rozměry. Rozměry desky je šířka je nějakých 112, 114 mm a délka desky je 485 mm, což je jakoby takový jakoby solidní. Myslím si, že cenovka téhle koloběžky je taky docela přijatelná. Jo, je frdel, jak jsem tu stej, co?
Tak jdeme na to. Tak s Erbisem jsme zjistili, proč jsou tam vůbec ty čárky, jak jsem vám to říkal, tak pojďme se na to kouknout. Hele, koukejte. Tady tyhle ty čárky vám udávají vlastně přesnost těch řídítek. Tu obýmku jsme otočili, ta čárka by měla být tady. Takže když vy vlastně dáte takhle, vidlici, tady takhle, tady tenhle ten zářez, tak vám přesně ukáže, jestli máte nakřivo ty řídítka nebo ne. Pro někteří, kteří to neumějí vůbec jakoby srovnat ty řídítka, tak to myslím, že je docela dobrá pomůcka. Tak jo, tak pojďme na drop test a koukneme, co vydrží to. Vydržela. Pojďme teďka na celkové hodnocení koloběžky a pojďme si ještě zvážit. Váha této koloběžky je krásných 3846 gramů. Myslím si, že to je jako v pohodě váha. Spíš se samozřejmě říte jakoby parametry, co máme u toho produktu, protože tady tohle kuchyňská váha nemusí vážit tak úplně suprovně, jak by měla. Tak jo, pojďme na mé celkové hodnocení. Koloběžka je super, jako, nebo mě se jako osobně líbí. Škoda, že ty řídítka nejsou trošičku vyšší, to by byla asi jediná věc, co bych vytknul. Jinak jako si myslím, že kluci z Triadu dělali velice dobrou práci a doporučuju všem mírně pokročilým jezdcům nebo klukům, co chcou vlastně jako trošičku lepší koloběžku do skateparku. Tak jo. Děkuji moc za sledování tady tohle videa, doufám, že se vám líbilo, budeme určitě rádi, když tady tohle video pozdílíte všude, kde to jde. Dáte nám třeba koment pod tohleto video, jestli tu koloběžku máte, nebo jestli se vám líbí a uvidíme se u dalšího videa. Čus.